Takže dobrý den dámy a pánové, já vás vítám po dlouhé době zase u Let's Play k hře Resident Evil 5. My jsme minulý part, nebo ten poslední part, jsme skončili tu. A teďka jediný, co jsem chtěl říct, že jsem se snažil mít tak nějak stejný to, ty věci, co jsem měl naposledy, protože ty poslední videa byly za prvý skrtkova počítače, takže já jsem měl všechny ty savey tam u něj a teď právě už hraju na tom svým počítači. Takže jsem se to snažil jakoby mít stejný jako právě naposled. Co se týče jakoby těch vytuněných zbraní a tak, aby bylo stejný. Akorát jediný asi, co jsem nemohl tam vytunit, protože mi na to teďka už nezbyly peníze, když jsem to musel teďka odehrát až sem. Tak jediný, na co mi asi nezbyly peníze, tak byly něco, myslím, že u Chevy. U té její pistole mi tam nešel, tak mi tam nešlo dát tu palebnou sílu. To byla asi jedna věc a ještě asi něco, ale já už ty vole nevím co. Vím, že tady mi nešlo dát palebnou sílu, že mi nezbyly prachy. Takže to je asi jako jediný, v čem je jakoby trošku to. V čem je trošku rozdíl. A hned za začátku, když jsem začal hrát, tak jsem tady správně měl mít ještě asi nějaký ten flash granát. Asi tři. Ty taky bohužel u sebe nemám. Jak by tak nějak všechno mělo být asi stejný. Jo. Takže to je jenom taková... To jsou jenom takové prostě maličkosti. Já jsem rád, že po dlouhé době jsem si zase hraju toho Residenta 5. Teďka právě hodně hraju Residenta toho 7, kterýho teďka můžete vidět na mém kanálu teďka. Což je taky hodně dobrá hra, ale 5 má prostě taky takový to svý kouzlo. Prdele, vole, s vámi. To bylo zase patlání munice, ty vole. Tak. Drobec se vyléčíme. Ježiši, teď zase tuto. Tuto taky zrovna není moje taková nějaká oblíbená část ve hře, ale bohužel přeskočit se to nedá. Je to odpaliště těch... Odpaliště raket, nebo jak se tomu nadává. Snad to projedu co nejrychleji. A teď nevím, ty, jestli fakt tuto je 17. pár. Prdele, a teď ze všech stran zase jsou. Ty vole, ta moje mužka zase. Ty vole, já ho nezabiju. Ty
To mi to nejde zrovna moc, moc pěkně. Dobrý. Kde je ten druhý? Jo, on si jde pro mě, aha. Tak pojď ty hajzlo. Takže já mám to štěstí furt střílu do toho zábradlí, ty vole. No tak je vidět, že jsem to zase nějakou delší dobu nehrál. Takže to, co nechci, aby se dělo, tak se dít bude. Šup, čapni si to, ne? Si trubka, ty vole. A asi jediný, co jsem si vzpomněl, že jsem z hlavního toho inventáře vyhodil to AKčko. To taky je, to tam taky nemám. Tak já to potřeba prodat kvůli prachu, no. Tak tady to zastavíme. A jdeme do druhého patra. Náboje do toho. Do revolveru. Ty jsou potřeba. No já si počkám na tebe, ty hajzle. No do plíči. To tu ten hajzo. Tak, ještě někdo chce? Olovem do ksichtu. Další. No, už by mohl být klid. Tři a půl tisíce. To není moc. Take it. Roger. Take it. Roger. Thanks, partner. To jsem chtěl já ten samopal. Give me your machine gun. Use this. To ti zatím podám, to si nech. To radši. Thanks, partner. I owe you one. Tak, tu páku musíme nahodit, ale nejdřív potřebujeme nahodit elektřinu. To se nachází tamhle na tom druhém konci. Jako ne, že by tu ten samopal nebyl špatný, ale nevím, moc jako palebnou sílu nemá. No tady asi. Why would they need these, do you think? Maybe they're planning to start a war.
Tady asi jediný, co je fakt hodně dobrý, tak je ten... to AKčko, ale kopete jako kráva, proto já ho nerad vůbec s ním skoro nehraju. A zase nejradši mám tady to, co má Šiva, no, ten, tu MP5, no, tam má zase ty bodný, ty tři hvězdy, takže jako by to není špatný zase. A vy, no, to je zase podle toho člověka, s čím se mu líp prostě střílí, no. Já tak nějak ty MP5ky a brokovnice jsem měl nejradši prostě v těch střílečkách a tak prostě. Snipery teda vůbec nemám rád. A fajn. Dobře jsme ho rozstřílali, hajzla. Dávaj. Tu těch svináků tu bude ještě dost. Ty jsou hodně nepříjemný tu blety. Rozstřílete, nerozstřílíte. Pouze jedině, když ukážou tam tu svoji slabinu. Tak to je jediná fakt, jediné místo, který na ně fakt platí. Do píči, pomoct mi. A? Tyba, ten se klepe. Chuj. No, to určitě. Žádný líbání nebude. Wow, já to stih, co ty, ševo? Hehehe. Nevadí. Doufám, že tam nemá žádný bedny v cestě, ne. No holka, musíš to obejít a dát si to ještě jedno přes ty kretény. No tak si blbá, ale to musíš obejít, ne? Ty fole. Co děláš, vole? Ty jsi trubka, opravdu. To je poprvé, co se mi tuhle to stalo, jakože by takhle vždycky sama automaticky nejde cestu. Pojď. No a teď nás čeká zase takový menší boss fight. No, munici na to snad jakž takž máme. Uvidíme, snad to půjde dobře. To nepotřebuju. Ty vole. No tak, to nechci. Tuto chci. Tuto čapni. Tak počkej, ale teď uděláme nějaký changes, jo. Dej mi tuto. Co ti dám? No a nic víc asi nebudem dělat. Dobrý, jdem. Trying to track down Ouroboros. Well, here, enjoy.
the Ouroboros is a nuclear W. And you're planning on selling it to terrorists. Good guess, but no. While it does resemble the BOW based on the progenitor virus, I have no intention of selling it to terrorists. Then what are you using it for? Evolution. It's a philosopher's stone, one that will choose through DNA who shall proceed to the next stage. My vision and his combined, now made a reality. Evolution? What are you talking about? Oh, you'll find out soon enough. Everyone will. Too bad. Looks like he wasn't worthy. Only the chosen ones are fit for the coming new world. Stella, wait! No, tak to máme zase toho zmetka Ouroborose. Přesně mý slova. Ty vole. Ale je to úplně to samé, přesně to, co bylo na začátku hry v té peci, ale přesně... Přesně jak říká Ševa, je takový trochu rozjetější, no. Nedá si říct ten hajzel. Tak, mám potěch po granáty. Thank you.
Ševo, čapni tuto. Vole. Ty vole, oba dva, jo. Čapni to. Dělej, ševo. Tě nechce zastavit ten hajzo. Šup. No ty vole. To tohle tím vyplejtvá všechno. Ty krásu. No. Píči, vole, s tebou. Jsem vyšel úplně ze cviku, ty vole. Pojď, ševo. Čapni to znova. Já ho rozstřílím, toho hajzla. No, to je ono. Ty vole. Proč furt chodí, ty vole? Šup, čapni to, poslední možnost. Tak, dělej. Já nemám náboje, vole. Jde, davaj. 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 To tež.
Ber. Dělej, dar to do něj. No, sláva. Ale to, co jsem vystřílil, to už v životě nenajdu. No, dámy a pánové, byl to obtížný souboj, nemůžu říct, že ne. Na mě po takové dlouhé době hrát takovýhle, tenhle ten díl pro mě teďka bylo docela hodně, takže taková zkouška. Moje muška prostě na bodu brazu. Každopádně můžu si něco přečíst o společnosti Tricelu. Já to teďka ukončím, protože za prvý před námi je hodně dlouhá taková pasáž, tam nebude žádný save a nic. Takže bych nechtěl zbytečně to natahovat, protože znáte já a render. A tak dále. Takže já bych to tady zapíchl, to by pro dnešek stačilo, já určitě půjdu nahrát ještě další video, ale musím si dát chvilku pauzu. Takže já vám děkuji za shlédnutí, za lajky, za komentáře, no a u dalšího partu se posuneme drobět blíž ke konci, blíž k pravdě, takže máte se na co těšit. Takže zatím čus!